Po náročném rituálu směřuje družina do míst, které se pojí s Kyrálovým životem. Cesta je však dlouhá a je mnoho otázek, které je potřeba si navzájem vyjasnit. Sledujete 6. epizodu kampaně Nový nepřítel. Pustili jste remízek a v tuhle chvíli míříte někam, kam vás vede Kyrael. Tak co, chlapi? Jak to tam dopadlo? Víme něco? Víme, ale asi by mě... Já tomu úplně nerozumím. Něco tam stalo, někam jdem. Stalo se něco s přísahou a teď by mě zajímalo teda, kam jdem, kdo byl ten člověk a proč tam jdem. Druidovi se podařilo rozmluvit toho nemocného, kterého jsme přivedli. Neřekl toho mnoho, ale... Mluvil o listinách. Aha. O listinách Imperia Velehlase, které musí získat, aby získali přístup k nám. A to je nějaký radní, nebo kdo to je? Imperius Velehlas je zakladatel řádu stvořitele. Jo, takhle. Je to jedno z nejznámějších jmen víry. Aha. Pokud oni jdou po jeho listech, bude v nich ukrytého něco hodně vážného. Podle toho, co říkal, teď ještě nemůžou projít přes řeku a nemůžou nás úplně obsadit. Něco je stále drží. Ale pokud získají ty listy, všechno může být jinak. Takže teď vyrážíme přímo do chrámu meče a slova. A kdo je ten Viktorin? Viktorin. Viktorin Jasnotřpit je představený chrámu meče a slova a zároveň vlastně něco jako můj otec. O, sakra. Ty neznáš svého otce. Svého otce jsem nikdy nepoznal, ale Viktorin mě vychoval. Ale tak to by mělo být úplně jednoduchý, ne? Přijdej, řekneš nazdar, taťko. Počkej. Bylo by, až na to, že těch 20 lidí, dá-li se tomu tak říkat, mají před náma velký náskok. A jdou tam. A jdou přímo tam získat ty listy. Proto musíme spěchat. A to ten váš krám je přece ne plný takových jako namachrovaných a skvělých kněží, jako seš ty, ne? Namachrovaných možná, ale skvělých ne. Oh. Takových jako jsem já. Takže takových jako ty. A... Dobře, dobrá, no, to jo. Hele, ale podívej, když už jsme tady o těch kněžích a tohleto, mě, víš co, já jsem si všiml, jak jsme bránili tu bariéru, nebo tu barikádu na tom stromě. Ty jsi byl úplně mimo, co se stalo, jako nějak se, no. Jako, co? Když tam tak Ruprecht mluví, jsi tam vzadu a nic si nedělal, to není úplně... To, co bych od tebe čekal. Přesně, to není Kyrael, který ho znám, který si stoupí do prostřed a začne pak zničil nic stvořitele. Pak zničil nic uděláš to, co jsem po tobě chtěl, ale v momentě, kdy já už jsem myslel, že tam budeš v klubíčku brečet a udělal jsi to zrovna v tom úplně nejdebilnější čas a okamžik. Pamatujete si, když jsme se potkali poprvé a jo. Scházeli jsme dolů ze schodu a dole bylo něco, o čem jsme si mysleli, že je to nemrtvý? A ve finále to byla jenom nějaká veverka na schodech, nebo krysa, už si nepamatuju, o co šlo. Artemian se mě tenkrát ptal, kde beru odvahu, protože všichni se tam báli. A abych byl upřímný, nebyla to odvaha, byla to jistota. Jistota v to, že nade mnou někdo stojí. Jistota toho, že ať se mi cokoliv stane, tak nezemřu jako ostatní, ale budu se stvořitelem. A ta jistota, ta je pryč. To, co stvořitel je, to, čím byl Sargas, to, co jsem všechno zjistil, nahlídl jsem za něco, za co by žádný smrtelník nahlídnout neměl. Ti bohové, všechno, v co jsem celý život věřil, nic z toho není pravda. Musím říct, že to se mnou hodně otřáslo a v tu chvíli, popravdě, bylo to asi poprvé v životě, co jsem cítil strach. Opravdový strach. Protože nade mnou nikdo nestál,
a nevěděl jsem, co bude, když zemřu, ale... Pak ta situace, když jsem se podíval kolem sebe, vojáci umírali, vy jste byli zranění, obklopovali vás. Věděl jsem, že něco musím udělat, ale moje pýcha mi nedovolila zeptat se stvořitele znovu na pomoc. Protože stvořitele jsem zavrhl, Sargas zemřel a já nevěděl, ke komu se obrátit. Nakonec jsem se obrátil k světu samotnému. Žádná další jména, žádná další historie, žádné další kulty, ale dobro samotné, život samotný, světlo samotné. Já už nejsem stvořitelův kněz, nejsem Sargasův kněz, nejsem ničí kněz. Bojuju za světlo. A upřímně, pokud mám zemřít, staniš se. Asi nebudu se stvořitelem. Myslím, že po tom, co jsem se ho řekl, už mě nebude chtít, ale celý život bojuju za dobro a za světlo a nepotřebuju nikoho, aby mě kontroloval. Nedělám to pro nikoho. Dělám to sám pro sebe, protože chci být takový člověk. Omlouvám se, že jsem zaváhal a je mi líto, že jste se dostali do nebezpečí. Ale teď vím, co chci dělat. Vím, jaký chci být. Jsem kněz světla a ničeho jiného. Nikoho jiného. Žádných prázdných symbolů. Žádných prázdných jmen. Světlo, dobro, život. Odvaha, ale moje vlastní. Ničí jiná. Vítej ve světě obyčejných smrtelníků, Kereli. Upřímně, Ruprechte, nerozumím tomu, jak si mohl zaslechnout věžbu o vlastní smrti a necvláznit se. Víš co, protože s možností svojí vlastní smrti, tím potom, že když umřu, tak mě možná nikdo nikde nepřivítá, s tím se peru každý jeden den. Každý den s tím ráno vstávám. Ale můj point je v tom, že když už mám tu možnost tady žít, takže si ten život užiju. Že ten život proběhne tak, jak mě to baví a nemůžu spoléhat na to, že po životě něco bude, že mě někdo přivítá, že projdu nějakými branami nebo já nevím co. Prostě užiju si to teď a tady a záleží na tom, co udělám teď, ne potom. Víš, je to těžký. Na jednu stranu je to těžký, na druhou stranu je to hrozně jednoduchý. Já se to zatím pouze učím. Každopádně přijměte mou omluvu. Už se to nikdy nestane. Já teďka už rozumím tomu, co se stalo. Ale normálně za to, co jsi udělal, bych tě rád neměl. A teď, jak jsi mi to vysvětlil, tak chápu to, co se stalo. A je mi líto, že tady ti musel projít. Každopádně jsem nám to mohl říct, my jsme tý přátelé. Už dřív. Nebylo to moc prostě. Těším se, že spolu popijem, Kiraeli. Teď už můžu. To už se těším, ale nesmí to být ta trpasličí pálenka, ta fakt není dobrá. Já jsem ti říkal, že to nemáš víc. Každopádně teď už to... otázek je mnohem víc. Teď už to chápu. Ale otázek je více, to je pravda. Mě by třeba zajímalo, co znamenala ta přísaha toho druida. Ten nevypadal, že by nám chtěl pomoct. Tohle. A já už jsem neviděl moc východisko, ale to co jsi řekl, já tomu nerozumím. Rád bych věděl, jak jsi přinudil tomu, aby mluvil. Upřímně, nebo aby nám pomohl. Teď už bych byl rád, kdybych to byl býval neřekl. Tahle přísaha, každý, kdo má jakoukoliv magickou moc, musel složit přísahu. Ta přísaha byla za mě stvořiteli, za něho nevím, možná tomu samému. Když stvořitel tenkrát zachránil naši zemi, nedělal to nezištně. My mu to musíme vrátit. Všechny magické povolání museli přísahat, že kdykoliv se budou potýkat se zhoubou, což jsou ti, kteří žijí na jihu, tak jim říkáme mezi náma, tak se můžou odvolat na prvou přísahu. A každý z nás musí nasadit i vlastní život, aby jsme společně proti zhoubě bojovali. Kdybych ho vyzval na prvou přísahu a nebylo by to spojené se zhoubou na jihu, nemusel by mi vyhovět. Ale on dobře věděl, že musí. Ta přísaha, kterou jsme složili, nejsou jenom slova. Je to přísaha stvořiteli samotnému. Aha, takže tohle platí na vás, učence. Je dobrý vědět, hele. A není to tak jednoduché, jak si myslíš. Když tohle provedeš a on zemře, potáhne se to se mnou už navždy. Každý uživatel magie na mě pozná, že jsem na někom vyžádal tuhle přísahu a že ho to stálo život. Do konce života mi to nikdo nevymaže. A hlavně, ty jsi toho druhého neviděl, jak my. Veškeré ta pomoc, kterou nám vlastně podal,
tak ta mohla zabít jeho a hlavně mu hodně ubližovala. Tu zhoubu nebo tu nemoc, kteří mají, to prokletí, kteří mají ty lidi, nebo ten člověk, který tam byl, tak nějaká část působí na něho. Kdybys viděl, jak vypadal. To jsem neviděl. Neviděl jsem mu do obličeje, byl celý v kápi, zahrnutý. Nebyl to pěkný pohled. A do dneška já sám přesně nevím, co mi ta prvopřísaha může udělat. Nevím, jestli to přežije. A i když ne, i když to byly stále naživu a bylo mu ublíženo, nevím, jestli si to na mě nevybere nějakou daň. Hele, ale museli jsme to vědět. Jestli to byla přísaha Sargasovi a Sargas už nežije, to je docela fair point. Není to tak jednoduché, jak si myslíte. Bohužel. Když jsme u přísah, něco jsme slyšeli. Ti trpaslíci od tebe něco chtěli a já už si chvíli myslel, že jim mě snad vydáš na milost. Jo, a pak mě to přišlo úplně naopak. Hele, to bylo ten okamžik. A co tam vůbec šlo? Myslíte soud předků? Jo, to zmiňovali ty borci, co jsem s nima pil. Jo. Vy to máte fakt takhle vážný, jo. To je jako ten borci se málem to značili jako nějakým tím vaším znakem, když jsem jenom zmínil to jméno. Ty už jako málo si klekali, aby se poklonili. Jo. Takže ty se nemůžeš vrátit. Nikdy. Tvoje rodina je stále tam. A ty už je nikdy nemůžeš spatřit. Můžu. A právě to byla ta věc, kdy jsem tě mám... Já jsem měl pán, samozřejmě. Ale kdy... bych mohl. A to je právě tady tento soud předků. Já jsem sice já, tvrdý trpaslík a... udělal bych pro vás všechno, ale toto je jedna z možností, kterých je málo, protože ten prospektor, jeden z hlavních, nebo prospektor a pár dalších, mohou mě jako vyhnanci právě zařídit tady tento soud předků. Což samozřejmě neznamená, že mám vyhráno. Nicméně v momentě, kdy řekl, a já jsem to tak trochu tušil, ale už jsem na to zapomněl po těch letech, v ten moment jsem se zastavil a mít možnost vidět svou rodinu, svého syna, kterého jsem roky neviděl, a ještě když vlastně řekl, že mojí rodině se asi nebude úplně nejlíp, v ten moment jako taková šance se mi náskytne už možná nikdy. Já se nemůžu vrátit k nám zpátky. A možná i po tom, co vlastně řekl ten trpaslík, nevím, jestli trpaslíci se nějakým takovým způsobem změnili, ale možná to byl jenom on. Ale prostě ta šance toho, že bych mohl vidět tu svou rodinu a mohl bych být zase nevyhnanec. Viděli jste, jak se měli srandu. Když pak je to přišlo samozřejmě. A pak tam byl druhý a to z možná přeslech, protože si ležel v krvi na zemi. Ale byl tam trpaslík, který naopak jako to by mluvil velice jako obdivně. Říkal, že jako o tobě hodně slyšel a že jako předčil očekávání, který od toho, co se o tobě povídá, jako měl. A to ne v tom, že bys byl nejblbější ryba v rybníce, ale naopak, že jsi jako pořádnej žralok. Jo, a to je právě to, proč jsem tady. Proč jsem s váma, proč dělám věci, které dělám a proč chci dělat dobré věci nebo pomáhat, ať už lidem, komukoliv. Protože je tam ještě spousta kroků k tomu, abych já se vůbec až k tomu soudu předku mohl dostat. A to je to, že on se za mě musí zaručit a on musí vidět, že si to zasloužím. Takže si potřebuješ vybudovat pořádné jméno. Je to pravda. A jestli to říká jeden trpaslík, ale zrovna ten, kterému já potřebuji dokázat to, že na to, že si to zasloužím, tu šanci se dostat zpátky, já jsem nezažil nikoho, komu by se to povedlo. Ale pokud tady ta možnost je, já budu rád, když společně mi pomůžete k tomu, abych tady tu možnost měl a abych se dokázal. Aspoň jsem pokusil. Já prostě budu dělat vše pro to, abych ti trpaslíci, kteří tady byli, což mě překvapilo samozřejmě, aby se dozvídali ty věci, co děláme, a proto já dělám to, co dělám. Jenomže oni chcou, abys je doprovodil do Podzlatí. No, co to vůbec je to Podzlatí? Já o tom slyším úplně prvně. To jsou nějaký jako strašně bohatý doly, který jako...
bývalo to místo, které dříve na jihu byla říše. To víme, protože čteme knihy, že jo? No, byli tam i trpaslíci. Jo, něco si pamatuju. Byli tam i trpaslíci, i lidé. V Podzlatí bylo trpaslíků spousty. Lidé a trpaslíci byli spojenci. On si to pamatoval, když jsem mu to říkal. Jenomže pak přišla zhouba. Říše padla, trpaslíci byli zabiti nebo vyhnáni. Podzlatí už je na jejich území. A je to samozřejmě na jihu od mostu. Oni chcou, abyste spolu vyrazili do země nemrtvých. A teď, když se děje tohle, už dřív by to byla sebevražda. My, když jsme z chrámu vyráželi na výpravy, pohybovali jsme se jenom pár kilometrů od trhliny a věci už byly nepříjemné. Podzlatí je kus cesty. Já znám Podzlatí samozřejmě, ale proto jsme právě tady, abychom zkusili... Pro mě, nebo já si myslím, že prostě ti lidi, kteří s námi bojovali na tom mostě, nebo ti prokletí nemrtví, že prostě jsou furt lidi, že prostě my můžeme dokázat to, že zbavíme tady toho. Já nevěřím úplně tomu druidovi, že ti lidi jsou mrtví. Já to cítím, že nejsou. Ještě ale ani nevíme, co to vlastně způsobuje. Co a nebo kdo? Samozřejmě, ale pokud dokážeme vyřešit toto, co před námi stojí, tak potom třeba budeme do toho Podzlatí moct jít. A pokud já budu moct dokázat, nebo pokud ten prospektor mě pomůže k tomu, abych mohl na ten soud předků, tak já prostě s ním do toho Podzlatí půjdu tak, jak tak. Hele, Borgaši, není třeba lepší prostě na tajňačku přijít pro svoji rodinu, zbalit se kypaky a prk někam jinam, kde se vám bude žít líp bez té společnosti, která je teďka v úpadku, jak jsi sám říkal. Viděl jsi těch 6 trpaslíků? No jo, docela blízko. Všichni věděli, kdo jsem. Našli ho tady, našli by ho kdekoliv jinde. S celou rodinou by se do konce života dívali přes rameno. No, těch vyhnanců není moc a já se do toho království nedostanu. To... Za prvé to není čestné a to já úplně nepojedu přes to. Já vím, že to je čestný a tak. A to není ta cesta. Já jsem udělal něco, co jsem udělal, musím na to nést odpovědnost a následky. Každopádně na jihu už tak nebylo bezpečno. A ten nakažený mluvil o někom, kdo si říká Vazač. Vazač? Vazač. Jakože něco... Někdo, kdo ho ovládal. Váže? Ovládal nebo mu velel. Jedno z toho. No. To je právě proto je moje přesvědčení o tom, že ty lidi dokážeme zachránit. Pokud je někdo ovládá, tak někdo ovládá, ale nejsou mrtví. Možná. Pokud ale existuje nějaký Vazač, který tohle všechno řídí, bude nejspíš schovaný za davem tady těchto lidí. No jasný, byl by přece hlupák, kdyby stál v první linii, ne? Bojím se, že to jen tak lehce nepůjde. Lidi přijdou k úhoně. Bude se umírat a bude se umírat hodně. Historie se opakuje. Tohle už se tady všechno dělo před 250 lety. No, ale tak to děje zas. Třeba se to může vyřešit stejným způsobem, jako se to vyřešilo před 250 lety, no ne? Před 250 lety stvořitel vytvořil obrovskou trhlinu na jihu, aby nás zachránil před jistou záhubou. A zemřeli tisíce lidí. Padla celá říše. Nejsem si jistý, jestli na to můžeme znova spoléhat. Ne, po tom, co vím. Hele, nemám problém prostě jako s tím pomoct. Podívej, jako pro mě jsou to lidi jako jiný lidi, já je klidně sundám, zabiju, prostě... Jako toho, co jsi sundal a zabil ve městě? Počkej, kterýho myslíš? Toho, co jsi sekl do zátylku. Ale to byla náhoda. Počkej, ty jsi zabil nevinného člověka. Ten člověk byl úplně nevinný. Ale to byla úplná náhoda, hele, ten mě ukazoval toho a běželi dva vedle sebe, no tak já nevěděl, koho dřív, že jo, tak jsem to jako zabiješ, ty jako zabíš nevinného člověka. Nezabil ho, zachránil jsem mu život na poslední chvíli. Navíc. Ale sotva, málem vykrvácel. Ale nemohl jsem ho nechat utíct, jak jsem měl vědět, který z nich to je, a přitom to vypadalo, že míří na ně. Tak jsi měl přemýšlet! Přemýšlet? Aspoň trochu. Měl jsem vteřinu na to, abych něco udělal, přece je nebudem nechat utíkat. A proto zabijem nevinného člověka. Další, jo? Ale jak to mám poznat? Já jsem neměl čas se ho zeptat, zastavit se mu a říct, prosím tě, ty jsi opravdu ten nemrtvej. No to je jedno, ale přece tak radši nechám jednoho nemrtvého utéct, než zabiju dva, jednoho nemrtvého na normálního. Když se kácí les, tak lítaj třísky. Já nevím, kde žijete vy dva, ale podívejte se na to. Tady umírají lidi.
po desítkách, po stovkách, po tisících a vy budete plakat pro jednoho člověka? A budeme jí přidávat víc. Bůh ví, kolik těch lidí bylo. Byl jeden? Byl jeden? No, když, jasně, že byl jeden, kolik, myslíš, že chodím... No, nevím, podle toho, co říkáš, když... ...zabijím lidi, byla to nehoda. Když se kácí stromy, takhle tady třísky, jak já mám vidět, že jsi nezabil víc? My se tady, teď se o tom bavíme, snažíme se zachránit lidi, kteří jsou jakože nemrtví. A ty tady říkáš, když se kácí les, takhle tady třísky, takže... Ale já jsem se... Je jedno, jestli zabijem tam tu holčičku nebo tamtoho kluka, ale tak to mě možná nevinný, to není, vole. To říkáš ty? Když se na ní podíval, hodil si to kopí, já jsem to viděl. Byla to malá holčička, bylo jí 10 let, kolik? 12, 10, 9, já nevím. Jasně, to bylo předtím, než jsem viděl, kdo to je. Jo? Ale ty jsi věděl, že ten člověk je nevinný, jeden z těch dvou. Sám si to řekl, Borgaši, sám si to řekl. Ty lidi nejsou nemrtví, ty lidi se dají vyléčit. A teď mi to řekni, tu holčičku jsi mohl vyléčit. Jak? Třeba. Já jsem to nevěděl předtím, než jsem hodil to kopí, tak já jsem nevěděl, kdo proti mě stojí. Proti mě stála armáda nemrtvých. Až potom, když jsem do nich začal sekat, věděl jsem, že to nejsou lidi, kteří nemrtví, protože jsme nemrtvé zabíjeli, že jo? Až potom jsem věděl, že tam je něco špatně. No, tak takové. Ty jsi ale věděl, že ten člověk je nevinný, jeden z těch dvou. No já, si teďka nejsem úplně jistý, kolik těch nevinných mohlo umřít, protože když se kácí les, tak létají třísky, že ano, Rubrechte? No to, Borgaši, podívej se, já jsem pirát, já jsem se plavil na pirátské lodi, my jsme se neptali těch lidí, jestli nám to zlato dají. Už ti to dochází, co jako je moje povolání, nebo lépe řečeno, co já jsem dělal, tělej, počkej, počkej, 25 let zpátky. Jo, vím, počkej, kdy to bylo? Jak jsi vylezl z toho sloupu? A to je přece daleko jízdy nějaké zlato. Proč teďka zase říkáš to, co jsi dělal? Ty jsi přece řekl, že už takové věci dělat nebudeš, ne? Já jsem řekl, že jsou přátelé pro mě víc než zlato a zatím si stojím. A tak to jako je. Ale co to má společného s tím, že prostě jako se dlouho nepřemýšlím nad tím, než prostě někoho zabiju, když vidím, že to má být nepřítel, který může tam Bůh ví kolik. Hele, co když by v ten okamžik? Ty jsi válečník, víš, že musíš přemýšlet ve chvilkách, nemáš čas nad tím moc se rozmýšlet. A ti dva mohli být, oba dva mohli být ti nemrtví. A co kdyby byli oba dva? A já bych sekl jenom jednu a ten druhý utekl. A tam zabil a dalších x jiných nevinných. Ty jsi věděl, že není nemrtvý. Mně to nikdo neřekl. Ukazoval tam na nějakou skupinu, takhle, tam. A já jsem věděl a sekl. Ne ti, není na tebe rozhodnout. Ty nemůžeš takhle rozhodovat o tom, kdo bude žít a kdo ne. Co si myslíš, že ti dává tu moc? Co si myslíš, že ti dává to právo? Királi, ty mluvíš o tom, že já nemůžu rozhodovat o tom, kdo bude žít nebo nebude žít. Ty, kolik jsi udělal věcí, když jsi rozhodoval o tom, kdo žít může nebo nemůže. Ty, který jsi rozhodl za Sargase. Ty, který jsi rozhodl, že Artemia nebude žít, mě bude říkat, kdo má právo rozhodovat o životě. Ty jsi tam nebyl! Ty jsi tam nebyl. Ale rozhodl jsi o životě a smrti člověka, který mě byl nejblíž srdci. To byl to vůbec tvůj kamarád, když to ho takhle samé potopil? Ona byla nevinná. Ty si opravdu myslíš, že bych ji nechal zemřít? Že bych ji obětoval? Nevinnou? Myslíš si, že Artemian by chtěl, aby jsme obětovali nevinnou, mladou dívku za jeho život? Opravdu si tohle myslíš? Ne, Artemian by nechtěl, aby nikdo umíral. Ale asi to není na něm, bohužel. Nechtěl, aby nikdo umíral, ale ano, je to na nás, aby jsme rozhodli, kdo bude žít, nebo nebude žít, aby jsme rozhodli, co uděláme s naším životem a jestli se budeme dlouho rozmýšlet a jestli naše váhání bude stát další životy. O to mě jde. Ty chceš opravdu srovnávat bodnutí nevinného člověka dozad s rozhodnutím mezi obětování nevinné dívky? Bodnutí nevinného člověka? Kde v téhle tý době nevinnej? Ty nemůžeš o tomhle rozhodnout. Já už jsem možná skoro kat. Já jsem slíbil, že ti za to Artemia odpustím, ale to, co tady vytahuješ teď, to není dobré. Říkáš si, že přátelé jsou daleko víc, jsou víc než zlato. Jestli chceš přijít do ty dva opravdu přátelé, které ti zbyli, tak bys měl určitě přehodnotit tvůj postoj k tomu, co se teďka děje. Čím jsem vám tak jako se zprotivil tomu, že neváhám udělat důležitý věci, nad kterýma vy váháte a bojíte se toho? K čemu byla důležitá věc zabít nevinného člověka? Jak moc to bylo zrovna v ten moment důležité? Já jsem nevěděl, že to je ten nevinný člověk. Možná jsem tě přeslechl, Királi, promiň, byla to bojová vřava. Já mám spoustu hluku, lidi dělají různé věci a tak jsem udělal to nejjednodušší a nejrychlejší a nejefektivnější. Ale to by to ani není líto.
Tebe to tak, ani nemrzí. I kdyby to tak nebylo, i kdyby to bylo tak, jak to říkáš, tak teďka se ospravedlňuješ zase úplně po Ruprechtovsku. Jako, jak to bylo předtím. Ospravedlňuješ něco, co jsi udělal špatně tím, že to tak prostě je, že to tak může být, že prostě to tak na světě chodí. Tak jako proč? Ale my tady bojujeme proti něčemu, čemu nechceme, aby jsme dělali ty špatné věci. My nechceme zabíjet nevinné lidi. Proč asi nechci zabíjet ty lidi? Protože já si myslím, že to nevinní, že to tak nemá být. Jasně, vybral si něco, co jsi vybral, ale pro já nevím, ty. A vytáhneš zase Artemiana, ty vole. Já nevím, já... To už je taky dneska odpověď na všechno. V jednom kuse to na sebe vytahujeme a v jednom kuse se viníme za to, že je pryč. Za to, kdo jak zvolil, za to, kdo koho pozval, za to, kdo kde jel. Už se to stalo, je to dávno pryč, nikdo z nás s tím nemůže nic udělat. Artemian zemřel a byla to jeho volba. On se rozhodl zemřít. Já jsem ti řekl, že ti odpouštím. A na tom trvám. Ale už nikdy neber jeho jméno do huby v nějakém takovém... Prostě pojďme na něm vzpomínat s láskou a s tím, co pro nás byl, a ne vytahovat ho na dva přátelé, kteří ti říkají, že věci, které děláš, možná nejsou správné. V pohodě. Řekni, zkus mít nějaké argumenty k tomu, aby to že ospravedlníš. Pro mě to není, pro mě to neospravedlníš. Čím tedy jsi udělal neospravedlníš? Tím, že vytáhneš to, že Artemian mohl toto, kurva. Ty... Takže jako, chceš mi? To jsem nečekal. That's escalating. Ale dobrý jako. Vždyť, kurva, teď to prostě... Změnil se, já jsem to cítil, že se změnil, já jsem se změnil, změnili jsme se všichni po tom, co se stalo. Teď jsi ten starý Ruprecht, je úplně jedno, jestli to je zlato nebo není. Ale nevytahuj už nikdy, prosím tě, Artemiana, já bych to nechal být, ok, zabil jsi někoho, ale pojďme říct, že to nebylo správně. Je jedno, jestli byli dva, tam utočilo, vole, 1000 lidí, 1000 nemrtvých lidí, jestli zabiješ jednoho, nebo jeden uteče, to bylo v ten moment úplně jedno. Neospravedlňujme to, co uděláme, co správné není, že to správné bylo. Tak jak ty můžeš říct, že já něco udělám, jsi můj přítel, tak jak on je můj přítel, tak jak on něco udělá, tak jak se něco rozhodne, ok, pojďme si to říct, protože jsme přátelé, moc jich nemáme. Ale pojďme si říct, že věci, které děláme, můžou být špatně, i když si myslíme, že jsou dobře. Nemyslím si, že jsem udělal něco špatného. Udělal jsem rychlou volbu, protože jsem neměl čas zjišťovat. Když vím, že ten člověk je nevinný, tak ho prostě nezabiju, že jo? Nejdu po ulici a řeknu si, hele, ty mě připadáš prostě podezřele pích. Byla to rychlá situace, nebylo jako možnost přemýšlet, jakože jestli ten vlevo nebo ten vpravo, jestli ten běží víc pokulhává nebo ten běží víc rovně. Tam nebyl čas se nad tím rozhodovat. Chybu udělá každý, ale tebe to nemrzí. To je to. Přemýšlej trošku nad lidskýma životama. Nejsou to čísla. Jsou to lidé. Mělo by tě to mrzet a mělo by ti být stydno. Hamba ti. Já tě nechci teďka poučovat to, co máš dělat. Je to tvůj život, je to jedno. Určitě to, co říkal Kiri, ale momentálně je to, co bych ti asi řekl já. Já jsem ti odpustil za všechno, co se stalo s Artemianem. Všechno, řekli jsme si, OK. Toto, že zabil nevinného člověka, na kterého nakonec naštěstí zachránil, OK. My teďka máme ale daleko důležitější věc. Máme, a už jsme jenom my tři. Nikdo jiný nám nezbyl. Můžeme se tady hádat celý den. Můžeme si vyčítat všechno dokola. Pro mě jednou proždy už nikdo z nás tři nevytáhne Artemiana k tomu, abychom mohli vydírat si to někoho dalšího z nás tři. OK. Já jsem odpustil. Pojďme si tady toto říct teďka všichni, pojďme si na to přísahat nějakým způsobem. A pojďme si říct, že si budeme říkat všechno tak, jak máme. Pokud já ti řeknu s Kerálem, že zabít nevinného člověka je špatně, a ty si to nemyslíš? Ty to nechápeš, já jsem ve svém životě potkal tolik lidí, kteří vůbec nepřemýšleli o tom, že by někomu mělo, že by nějaký nevinný lidi vůbec jako se nad nima mělo zamýšlet, kteří jako, jak se lidi, kteří mě udělali tolik bolesti, jak se zamýšleli nad tím, který lidi byli nevinní nebo nebyli, prostě zabíjeli, protože to bylo nutné nebo protože prostě chtěli. To je minulost, ale tohle je daň za naši společnost. Jestli se chceš s náma vypravovat kamkoliv, musíš myslet na lidské životy. Ale ty takový nejsi. Lidi, kteří to dělají tobě, když budeš dělat ty, to jiným lidem budeš úplně stejný, jako to dělají ty lidi tobě. Takže říkáš, že
mám víc myslet na lidské životy k tomu, abych měl jako aspoň šanci, že jiní lidi budou myslet na ten život můj, že jako jiní se na mě podívají a řeknou, ten je nevinný, toho přece nebudu zabíjet, tomu přece nebudu zabíjet kamarády, lámat mu ruce nebo dělat různé jiné věci, protože já nevím, protože mě okrad nebo cokoliv, ale prostě chudák, ten je přece nevinný. Tvé činy dělají tvoji osobnost a pokud budeš činit dobro, nebo to, co by mělo být správné, ty lidi si nebudou říkat, to je dobrý pirát, který vole, krade zlato a chce mít jenom zlato a na nikoho nemyslí. Budu si říkat, to je Ruprecht, ten byl pirát, ale teď je člen skupiny dobrodruhů, kteří se snaží dělat na tom světě dobro. A nebudou mít potřebu říkat, ty vole, to je ten pirát, co krát, toho zmátíme, protože je to hajzl. Tymi činy, které budeš dělat nebo děláš s náma, tak si píšeš ten svůj osud. To není o tom, chápeš to? Já tě mám rád, debile. To rád slyším. Ale musíš, jako, furt, tak to nejde. Ty si píšeš ten svůj osud teďka sám a píšeš ho s náma, protože my jsme ti dva přátelé, které jsi uvědomil v tom, že je potřebuješ, nebo že by to tak mělo být. Nemyslím si, že když budeš zabíjet nevinné lidi, kteří si to v tom městě, pokud to někdo viděl, já nevím, teď je to v podstatě jedno. Ale to je to, ten Ruprecht, ten zabil prostě mého kamaráda. Je to furt stejný Ruprecht, který byl. Ale ty nejsi ten stejný Ruprecht, který jsi byl. Ty jsi Ruprecht, člen dobrodruhů, kteří dělají dobro a kteří snaží tomu světu pomoct. Teď momentálně se snažíme pomoct tady těm milionům nemrtvých lidí. Snažíme se najít toho, kdo to tomu Artemianovi udělal. A pojďme se vysrat na nějaké to, co je tady to. Ty jsi Ruprecht, ty si to píšeš, jestli ti někdo ubližoval, OK, já jsem zabil někoho, musel jsem ve vinnáctví žít, nebo žiju. Můžu se tam dostat zpátky, ale zase, jsou to moje činy, které mě dostanou k tomu, abych já se k těm trpaslíkům mohl dostat. Ale jsou to dobré činy, není to to, že já budu někoho zabíjet. To samé může být pro tebe. Ty nebudeš Ruprecht pirát, zloděj. Ty budeš Ruprecht dobrodruh, hrdina. To zní daleko lepší na náhrobku, než pirát, zloděj, co? Ruprecht, hrdina. To zní fakt. Skoro neuvěřitelně. Ale zrovna tobě, Borgaši, to věřím. Víš, musím říct, že ty seš asi nejmoudřejší trpaslík, kterýho jsem potkal. Většinou jenom chlastali, nebo nadávali, anebo se mlátili. Kdo jsi potkal? Teď všeho všudy... Asi osm. Ale můžu říct, že ty seš ten největší. A jak tak jdeme, tak já do Ruprechta tak štuchnu jenom loktem do žeber, jen takhle chce. Hele, Ruprechta. Ten tvůj výpad na mostě, to bylo něco zajímavé. Takhle jsem tě nikdy neviděl. Asi jsem se trošku zapomněl, no ale spíš jsi mě inspiroval. Já už tomu hrdinovi začínám věřit. A ta bariéra trochu. Tvoje? To nebyla úplně moje, ale stál jsem tam. Hele, králi, odpusť, já přísahám, že příště budu víc. Rychleji přemýšlet, než ta si. Už toho Artemiana necháme na pokoji. Jo, necháme nechte ho odpočívat. Klidu odpočívat. Přesně tak. Za Artemiana. To bylo tak, ne? Ještě ne. Ne. Zas květlo. Už asi máte všechno, ne? Každopádně cestu strávíte konverzací. V družném rozhovoru, který se po těch vypjatých situacích a vypjatých událostech relativně hodí. Ono nakonec k tomu chrámu, kde sídlí Királův mistr, tak je to pár hodin cesty. A zhruba po 5,5 hodinách opravdu sjedete na vedlejší uličku, která vede k tomu novému chrámu, který on si vybudoval mimo město. Prostě proto, aby byl blíž k ostatním lidem, blíž k těm vesnicím, kteří jsou okolo, a vzadu v zámostí nechal svůj starý chrám, kde zůstali nějaký lidi, kteří nemají tu moc, kterou má on a kterou má Királ. Ta cesta vede skrz les a vlastně ten klášter, ten chrám, tak leží na paloučku, na takové vyvýšenině, a už když přicházíte mezi stromama, tak si všímáte, že před tím chrámem je asi 5 postav, který tam korzují okolo. Nepřipomínají vám kněží, nepřipomínají vám akolity. Mají na sobě vesnický oblečení. Ten areál je
klášter a vedle něj nějaká asi stáj a je to oplocený. A vlastně hlavní vchod vystupuje spoza toho plůtku a vy si máte, že před ním vlastně asi okolo celé té stavby kruzuje prostě pět postav. Abyste se dostali dovnitř, budete je muset nějak obejít. Nebo vymyslet cokoliv jiného v tuhle chvíli. Hele, co tady tyhle? To budou asi ty, který hledáme, ne? Myslím, že to jsou oni. O tom není pochyb, ale má jich být 20. Nepouštěl bych se s nima do křížku teď. To, že jsou ještě tady, znamená, že nezískali, co potřebovali. To dává smysl. Ale můžeme obejít dovnitř. Pokusil bych se. Nenápadně. Ty to znáš, ten chrám? Znáš rozložení chrámů. Dá se tam dostat nějak jinak než hlavním vchodem? Tajný vchod? Nějak jinak než hlavním vchodem? Třeba nějaký unikovej. Co takovýho? To se nebude. To na jedině tak, co cesta jakoby do těch obytných prostor, že zezadu. Jsou tam dva vchody. Hlavní pro všechny cestovatele a jeden zadní. Každopádně oni to hlídají celé dokola. Budeme se muset proplížit tak jako tak. To bych rozhodně šel tím zadním, ne? Půjdem prostě přímým. To dává smysl. Neudělá to velkou změnu, ale můžeme. Pojďme, obejdeme to. Házíte prostor, ono teda už se začíná stmívat, přece ta bitva byla někdy dopoledne. Je dobře, to má teďka kamarád. Dlouhou dobu cestovali. Přicházíte k zadnímu vchodu, tam dohromady vidíte jednoho. On vypadá, že to chrání, ale nezdá se, že by očekávali problémy. Jestli vůbec můžou něco očekávat. To ale nevím, protože problémy právě přišly. Uprav. Beru si kuši, jako ten mám někde tady, kort dole. Tak jo, jak to uděláme? Dokážu se tam přeplížit, jo. A tam je těžká zbroj. Les a pak nějaká remízka a špinová. Máte lesík, který je okolo toho, ono to je na takovém paloučku, který může být třeba 50 metrů dlouhý, široký. Yes. Ten chrám sám o sobě zabírá třeba 40, že jo, takže tam máte nějaký 10 metrů vůle, no, kterou budete muset překonat, otevřít dveře. Kde je guard, když ho člověk potřebuje? Dobrá, Brechte, připrav si svoji kuši. Přiblížím se k němu a zkusím ho dostat, když se mi to nepovede, se střelí, jo. Dobrá, takhle. Když by se ti to nepovedlo, tak pak jako jdi hnedka k zemi, jo? A tě náhodou nerad bych. Ono to není úplně přesný, tohleto udělátko. A já se skrčím, protože on má těžkou zbroj, navíc je trpaslík, já jsem obratnější. A už jsem s kartem přece jenom se jednou plížil, ukázal mi jedno nebo dvě věci. Tatínek na něj může být hrdej a... Takže tak, jak mě Gart ukazoval, tak nejdřív si počkám, vychytám si, jak chodí, abych prostě měl přesně ten čas, že jo, na to. Tak, jak prostě mi to všechno vysvětlovala, tak to udělám. Pomalinku se pokusím přiblížit až k němu a pokud jakoby k jiné části té stěny, pak se jakoby přiblížím a tou holí mu napálím ze zadu. Možná. Tak, já po tobě budu chtít dva hody, ještě mi neházej, protože se nad něma chci zamyslet. Budeš mi dělat postřeh a pak mi budeš dělat přežití v akrobaci. Polovinu akrobaci, je to ta plus jedna. Ten hod, který je důležitý v finále, je ta akrobaci. Nicméně, ty musíš jít i ten postřeh. A můžeš se rozhodnout předtím z toho postřehu si něco přelejt do toho druhého hodu akrobacie. A to tak, že za každý postřeh, který si dopředu ubereš, tak dostaneš plus dva do akrobacie. Hele, uberu si jeden bod postřehu pouze. Aha. A tím pádem si připíšu jeden do akrobacie. Přesně tak. Dva. Jo? Dva. Plus dva. Plus dva. Jo, tohle udělám. Jo. To matematicky asi jedině. Mám teda hod plus dva plus dva. Mám hod plus čtyři. Jo. 8 na postřeh. Dobrá. 3 plus 2 je 5. 11 na akrobaci. Dobrá. Ty se skrčíš a začneš si přemýšlet nad tím, jak mu může fungovat. On teda není klasický člověk a nehlídkuje úplně tak přesně, jak bys očekával. Na druhou stranu, když se nad tím chlupu zamýšlíš, tak si říkáš, ale děláš 4 kroky doprava, 4 doleva, a to na to může být těžký, že jo? Skrčíš se a začneš se pomalinku plížit. Teď Ruprecht si nasazuje kuši, připravuje se, krčí se, že jo. Teď ještě hlídá strany, jestli náhodou tam nevíde někdo další, což by mohl být problém. Což se i v jednu chvíli stane. Tam z pozarhu se objeví na chvilinku jeden, tak ty se přikrčíš. Nápadně čekáš. On na druhou stranu se pak zleze zpátky. To ti trošku vyruší sekvenci, protože tam zase je někde jinde. Nakonec se k němu dokážeš zezadu přiblížit, ale ve chvíli se rozmachuješ, tak on se otáčí. Ta sekvence prostě nedošla úplně tak dobře. Ten postřeh ti fungoval, ale ne úplně přesně. Jsem zapomněl to plus dvojku ještě do akrobacie, takže ještě víc. Jasně, nicméně, bohužel ten postřeh byl i důležitý kolem toho
si to ujasnit. Na druhou stranu, díky tomu, že ta tvoje akrobacie byla takhle vysoká a že jsi byl opravdu potichu po té cestě, tak Ruprecht stihne zareagovat, vystřelí mi. Tak, uchopuje se dobře. Hele, 8 plus 1. 9. To mě mám tady staty. Věřím ti to. Tady, ok. Fakt má. Jo? Kolik jsi říkal? 9? 9. Tak. Vyřím jako horní část. Ty vystřelíš a ta šipka ve chvíli ho trefí, tak on, jak říkám, zase nezakřičí, nezahučí, začne padat k zemi a ty tam naštěstí už seš a byl jsi tam celou dobu, protože ho dokážeš chytit. Pomalinku ho položit na zem, zvednout se, teď se koukáš tomu rohu, tam se nikdo neukázal. Teď máte pár vteřin asi prostoru. Já a pomalinku mezi tím otvírám ty dveře, úplně nejpomalej. Já když jsem to dělal, tak já jsem seděl na plotě, že opasem nohama a teď taky běžím. Přiběli jste k těm dveřím, která mezi tím pootvírá na úzkou štěrbinku, abyste se dokázali protáhnout skrz. Borgašově trochu víc, ale ještě větší. A vlastně protáhnete se a tím, že jdete zezadu, tak přicházíte vlastně do takové malinký místnostky, za kterou je pak ten hlavní sán. Do té vstoupíte, tam jsou jenom dveře prakticky a schůdky nahoru do patra. A ve chvíli, kdy otevřete dveře a podíváte se dozadu do té hlavní síně, tak si všimnete, že tam jsou rozbořené lavičky, jeden stržený sloup a máte pocit, že někde uprostřed té haly vidíte jedno tělo, které se tam válí přes lavičky, které jsou rozbitý. Jo, takhle to tady u vás vypadá normálně. Přišli jsme pozdě. Konec.